hodinky Tomtom Number Runner. Krásná růžová s oranžovou. Nevím, jestli to vidíte, tak to zkusím takhle ještě sundat. Jinak ten pásek je fakt příjemný. Tak, tady ze zdola máte točidlo. Tak, to je čidlo vlastně, který měří ten tep. Když tady pojedete doleva, tak si najdete dnešní moje kroky. Pak tady máte týdenní kroky. Tak. Pak tady kalorie. A zároveň počet na její týdnu. Tak, když se vrátím zpátky na čas, tak pojedu nahoru a tady mi to vyhledává muziku, kterou v tuhle tu chvíli tam nahranou nemám, protože mi vlastně chybí sluchátka, nenalezeno. Tak, takže se vrátím zpátky. Když půjdu dolů, tak tady mám klasický meníčko, kde kromě informací najdu i klasicky si můžu nastavit hodiny. Tady je měřič, srdeční tep, cíle spánek. Tak, seznamy to jsou hudby, snímače, tady je znovu srdce, kolo, kompas. Telefon, to je na spárování, režim letadla je asi jasný, možnosti. Tady je právě to demo, o kterém tam v tom článku píšu, že pro mě je to docela funkce taková, která mě nebaví. Tak, profil samozřejmě, profil toho, jak chci mít hodinky nastavený. A poslední, to je tady právě nastavení toho samotné aktivity. Jak vidíte, tak je to přesběh, kolo, plavání, běhací pás, tady je ta posilovna, tak tady je nějaký indoor cycling, volný styl, to nevím, co si ani moc mám jak představit, a klasicky stopky. Když si do té aktivity najedete, tak tady máte kalendář, kde najdete vaše předchozí aktivity, zároveň, když bych jela znova doprava, tak byste viděli, že se mi načte aktivita. A tady vlastně v tom rohu tak je to načítání té GPSky, na kterou člověk musí čekat. Počkej. Tak a ještě poslední věc, kterou bych vám asi chtěla ukázat a měla, tak je vlastně ta funkce té vodotěsnosti. Jestli se tomu dá říkat funkce. Takže vidíte, nebojím se na to pustit vodu, teče mi na to. A vlastně to není nějak nic proti ničemu. Tak. A ještě když se teda zpátky vrátíme k tomu displeji, tak teď se mi načet ten start, protože se mi načetla i ta GPSka. Do té doby, než se vám načte GPSka, tak opravdu není možný nějak ten start urychlit.